Já si myslím, že úvod patřil domácím, tam kdyby po první třetině Kladno vedlo 2-3-0, tak se asi nikdo nedivil, nás podržel Filip Novotný. Myslím si, že pak nebejt přesilových her domácích, tak hra 5-5 vyrovnaná a jak to tady na tom malém hřišti bývá, je to prostě o jedný šťastný střele, o jedným šťastným odraženým kotouči a o tom, jak jdete tomu naproti a my z 0-2 jsme tomu naproti si myslím šli a byli jsme za to odměněni bodem. Mrzí nás i ty šance na závěr, ale a za stavu 0-2 jsme otočili zápas a uvidíme, jestli se z Kladna budou vozit letos body nebo nebudou. Já si myslím, že pro nás je cenný bod. Já teď naprosto souhlasím s Jirkou. První třetina byla z naší strany výborná. Měli jsme tam 3-4 solový nájezdy. Hrali jsme trpělivě, dobře dozadu. Pak jsme dali druhý gól, od druhého gólu. Jak ty říkal Jirka, řeknu úplně to samý. Možná jsme si začali myslet, že to je samo, že přestali jsme hrát poctivý hokej. Samozřejmě to se hnedka obrátilo, Benátky začaly v té chvíli být lepší a zaslouženě dali góla na 2-1. Třetí třetina si myslím, že byla vyrovnaná, hráli jsme už tu hru, co jsme chtěli hrát zodpovědně. Bohužel Benátky dali krásný gól a v závěru jsme se samozřejmě strachovali, protože jsme hráli v oslabení a tam to smrdělo a naštěstí to pro nás dobře dopadlo. We'll be right back.